Chystáte se vydat svou první knihu? Nebo už jste nějakou vydali, ale prodeje váznou a chtěli byste je rozhýbat? Tápete v tom, jak svou knihu dostat těm správným čtenářům, kteří nejvíce ocení a budou z ní nadšení? Tak je tato kniha právě pro vás. A pokud vám nevadí, že budete muset každé zapínat počítač, když se s ním budete chtít poradit, můžete získat i elektronickou verzi úplně zdarma. Stačí, když mi pošlete pár vět, jak se vám líbila, se svým portrétem. A co v knize najdete? Je rozdělena na tři části. V první se dozvíte, že vydání vlastní knihy vůbec nemusí být drahé. Co a jak ovlivňuje cenu výroby nebo jak knihu financovat, aniž byste museli sáhnout do vlastní peněženky. A také, jak může vydání knihy raketově nakopnout vaši kariéru nebo podnikání a proč to funguje. Následuje výčet všech způsobů, jak se dá kniha vydat, co je potřeba k tomu, abyste ji mohli prodávat v knihkupectvích a na internetu a jak různé druhy nakladatelů oslovovat tak, abyste měli co největší šanci na úspěch. Druhá část patří samotnému vzniku knihy. Nejdřív se naučíte rukopis vybrousit dokonalosti a najít si tu nejlepší pomoc s jeho opravami. Dozvíte se, podle čeho se rozhodovat, kolik kusů vydáte a jak to ovlivní výrobní cenu, jaké záludnosti si na vás přichystaly barvy, co udělá s vaší knihy ozdobu každé knihovny, kde vzít i sebe na čárový kód, jak zadat kalkulaci nebo na čem se dá při výrobě ušetřit. Naučíte se vytvořit krásnou a hlavně poutavou obálku, třeba i s obrázků zdarma. Zkontrolovat si, že má kniha všechno, co mít má, než ji pošlete do tiskárny a nechybí ani kapitola o autorských právech. Čemu by ale bylo vytvořit krásnou knížku, kdyby nikdo nečetl? Tomu, jaký dostat ke čtenářům, je věnována úplně celá třetí část. Nejdřív vás orientuje na českém knižním trhu, odnaučíte se propagace bát a dozvíte se, jak ji dělat tak, aby vás bavila a byla co nejúčinnější. Dostanete zcela konkrétní rady, co a jak dělat, jaké nástroje vám práci usnadní a jak najít návody úplně na všechno, co zatím neumíte. Nevěřili byste, kolik dnes existuje úžasných pomůcek, které si můžete ochočit, jakmile zvládnete základy a budete hledat, jak si práci usnadnit a dokonce zautomatizovat, aby na propagaci něco pracovalo i v době, kdy spíte nebo jste na dovolené. A abyste viděli, jak všechny tyhle zázraky fungují v praxi, knihu uzavírají příběhy čtyř fiktivních autorů, kteří začnou na stejné startovní čáře jako vy a vy budete svědky, jak se je učí používat. Zřejmě přitom zjistíte, že to vůbec není tak těžké, jak to vypadalo. Ke knize ale patří také neveřejná webová stránka, na které vás čeká více než 300 odkazů na další informace, články, nástroje a služby, uspořádané podle kapitol v knize. Takže když vás bude nějaké téma zajímat víc do hloubky, můžete se zadarmo učit přímo od těch, kteří už ho mistrovsky ovládli, no a často na něm postavili celé svoje podnikání. Knihu si můžete pořídit buď papírovou, ta stojí jen něco málo přes 200, a když ji koupíte na adrese kniha.vydaniknihy.cz, dostanete k ní zadarmo i vzorný tisku na papíry, které se v knihách používají nejčastěji. Nebo můžete mít verzi elektronickou, kterou si stáhnete za 100, a když autorovi pošlete pár vět, jak se vám líbilo a svůj portrét, pošle vám 100 zpět a budete ji mít zadarmo úplně. Tahle nabídka nemusí trvat věčně, takže s tím raději neotálejte do nekonečna. Mně jsem už vydal skoro 200. A má zkušenost je, že když propásnete ten správný okamžik a nepřipravíte se dobře ještě před vydáním své knihy, už to někdy nedoženete. Ať už máte raději papírové knihy, nebo raději čtete z obrazovky, obě verze najdete na adrese kniha.vydaniknihy.cz.